Rádě blahopřeju k vítězství nad Libercem, těžký soupeř, očekával se těžký zápas a bylo to tak? Bylo to tak, naprosto z toho souhlasím, jak po fyzické a psychické stránce tam s těma hráčema, ale za papánu jsme to zvládli, když to jsou dva body, mohli jsme mít tři. Škoda v tom závěru, že jsme to pustili. První třetina možná byla taková trochu opatrnější, nedostávali jste se moc za polovinu, Liberec dobře také neměl šance, ale byl víc na puku. Prostě s toho souhlasím, nevím, jestli nám nešly nohy, nevím, ta první, ve všech zápasech, první třetiny nemáme nic moc, ale za papámu to vždycky rozeždíme a musíme to změnit, musíme na ně nastoupit, aby věděli, že nehrajou doma, ale hrajou venku a zvládnou to. Bylo hodně důležité, že když jste dostali vyrovnávací gól, tak po pár desítkách vteřin jste zase utekli do toho náskoku? Nechceme sedět tam smutný a hned co nejrychleji odpovědět, to se nám povedlo a jsme za to nesmírně rádi. Výborné oslabení, myslím si z obou stran, protože při přesilovce, které mnohdy rozhodují zápasy, ani Liberec, ani Hradec neměl moc velké šance. Jo, pan trenér říkal, ať se na to připravíme, že nás budou nahánět a že ty přesilovky musíme dát nějaký gol, že rozhodují zápasy, bohužel měli oni šance v oslabení, my taky, takže spíš to bylo v roli v oslabení, když to tak řeknu. Věděli jste o tom, že Liberec v minulém utkání proti Olomouci dal dva góly v posledních pěti minutách ve vlastním oslabení? Na videu nás na to upozorňoval trenér, ale tak to každý tým chce lítat, chce napadat, udělat ten tým, chce dostat potlak a my se toho musíme vyvarovat. Půl minutka chyběla k tomu, abyste měli tři body. Co jste si potom řekli, když jste inkasovali před tím prodloužením? Že se nic neděje, že tam je druhý bod a ten chceme vzít za každou cenu. Tam to bylo vidět, v prodloužení jste byli víceméně pořád na puku. Navíc se vám dařilo odebírat soupeři puk, než se dostal do třetiny k vám. To bylo asi hodně důležité. Tak když držíš puk v prodloužení a hraje se 5 minut 3-3, tak to je velmi důležité, když držíš puk a jsme za to rádi, jak to dopadlo. Rádi, v zápase máš dvě asistence. V tvém případě tedy kanadský bod na utkání zatím na začátku sezony, tak s tím asi musíš být spokojen. 7 zápasů, 7 bodů. Já na to nekoukám vůbec. Já jsem mladý hráč, chci bojovat pro tým a jsem za to rád, že to tam takhle padá. Uvidíme, co bude dál. Nekoukáš na to, ale tak jako myslím si, že každý hráč je rád, když boduje. Tak to máš pravdu, tak hraje pro to hokej, aby se nám dařilo týmu i jakoby jednotlivci, ale spíš koukáš na ten tým, jak šlape a za pár pánů zase jsme se vrátili na první místo a jsme za to rádi. Je super, že tým je po 10 nebo po 9 kolech a vašich 10 zápasech zase první. Půjde se potom líp do zápasu v Plzni, kde to bude další těžký soupeř? Jo, jak jsem už říkal, musíme na ně vlítnout první třetinu, nesmíme být zaskočený nebo mít respekt nějaký a prostě na ně vlítnout a zkusit to urvat už v první třetině. Rádo, díky a ať se to podaří. Děkuji.